Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím všechny pany, zrozené od 16. září do 3. listopadu. Já vás vítám u vašeho výkladu. Já si tady budu chvíli míchat karty, budu se na vás ladit a uvidíme, co nám budou chtít karty sdělit.
To, co mě napadá, je, že na ten květen tu máte 1, 2, 3, 4 karty velké arkány, což jsou poměrně jako zásadní energie, které s tím měsícem budou hýbat, takže můžete čekat obecně takové větší posuny. To první, co mi tady chodilo, ale se týká nějaké chlapské záležitosti, nějaké mužské jízdy. Chlapi si dělají mejdan, mi chodí říct. Zřejmě je to říznuté trošku prací. Muži se setkávají od práce. Je na to navázaná erotika a sex, takže je docela dost možné, že z pohledu ženy to může být ohrožující a hned je tady nastavená spravedlnost. No tak teda, když on si takhle užívá, tak já teda. Je ta spravedlnost dost chladná. Jo, najednou si vůči těm mužům dělá značný odstup. Ještě mi chodí jedna varianta, tak když teda musíš být v práci a musíš si teda užívat s těma chlapama jako na té chatě, tak já teda s těma dětma to přežiju sama. Jo, tak taková uraženost. I mi chodí, že ten muž tady jde za nějakým jiným mužem, když by měl být doma a oslavovat třeba narozeniny své dcery, ku příkladu. Ale tady toho tahne mnohem víc. Je to zářivá, radostná energie, tu, kterou potřebuje on pro to, aby mohl pokračovat dál v práci. Aby měl chuť, vůli pokračovat, chodím říct, v těžké práci, která nemusí být náročná jednorázově, ale dlouhodobě, tak jak ji ten muž tahne za sebou, může být značně vyčerpávající a on tady potřebuje nasosat nějakou osobní motivaci. Zajímavé je, že to slunce nám tady přímo stojí pod tím vagavělem, že to je vlastně jakoby vyšší odpovědnost toho muže, aby vyživil toho svého vnitřního bojovníka, který mu pomůže jít tou jeho cestou. Zdá se, že tady ospravedlňuju toho muže. Možná jenom chci trošičku prohřát tu spravedlnost, která tady je pomalu studená jak nějaký vodník. Jo, ona tady fakt není moc zářivá, je taková stažená do pozadí, v takovým tmavým rouchu, nasává potřeby všech, stanovuje nějaká pravidla, nějaký řád. Chce, aby se to všechno podřídilo té spravedlnosti. Konec konců i ten život sám není moc spravedlivý a měl by být spravedlivý. Chodí mi, že tady jako kdyby chtěl být někdo hybatelem osudu. Jo, že co si kdo zaslouží, co si kdo nezaslouží. Žena tady stojí úplně ve spod, je otočená někam do minulosti, zabývá se svým minulým úspěchem a zároveň mi chodí říct, také už má velmi málo prostoru pro setkání s tím svým, mi chodí říct. Ona taky to táhne už někam jinam, ale ještě si toho není tak úplně zcela vědoma. Ještě nevidí, nebo možná už nevidí, že ty věci jdou jako mimo ní, že ona už je ten článek, který zůstává vzadu a to všechno ostatní jde bez ní dál. Ještě věří, že je vlastně ve hře. Možná jí to tam ještě nějakým způsobem karmicky trošku drží, ale co dál? Co dál tady ona může dělat? Ten muž mění směr očividně, tahne ho to někam a zdá se, že nechává zcela vědomě tu minulost za sebou. Je tam určitá naivita, určitá iluze, není to všechno, že by to měl promyšlený, že by to dávalo logiku. Je docela dost možné, že chce rozklížit vlastně jenom tu sveřepost té spravedlnosti. A je zajímavé, že říkám sveřepost, přestože pod ní stojí karta mírnosti. Ale podle mě tu sveřepost dělá to karmické zatížení. A ta sveřepost má možnost to karmické zatížení jako rozklížit. A tím se může
vyvázat ta královna mincí. Já to možná jenom posuzuju, že to je špatně, ale možná, že ta královna mincí na to čeká, až se to stane. Možná, že je vyčítavá, nebo možná, že jo, je občas nervní, ale vlastně už sama chce z toho všeho vyklouznout ven. Protože cítí, že tam nepatří. Tohle se jí už netýká. To už je volba toho druhého. Zdá se, že královna mincí se tady obrací zády, tedy k vlivu karmy, ke klidu, k lásce, k možnému zamilování, mi chodí říct. Jen ještě do té hlavy ťuká spodek toho kola štěstí. No jestli tady ještě dlouho zůstaneš, tak to se teda poměješ, jako v tomhle duchu. Zůstaneš tady zapikaná, udělej nějaký krok. To kolo štěstí jako kdyby tím spodkem jako drtilo. Nedává jí žádný přísliby. Naopak jí jako přibrušuje nějaký iluze, který se tady ještě dělá, že třeba máme zůstat spolu, nebo měli bychom zůstat spolu kvůli, já nevím, tomu, co jsme spolu dokázali, udělali. Není tu úplná akceptace v tom vědomí, ale pocitově už chce být pryč, chce být jinde. Slunce a král holí, tam mi chodí ještě říct, co když ten král holí odchází s dítětem. Něco ve smyslu, že královna holí tady může bojovat o dítě. Ale třeba její situace není taková, nebo není uzrála k tomu, aby se teď o to dítě postarala. Co když ten král holí to dítě má vzít a má s ním teď někam odejít a královna holí si má zatím vybudovat svůj nový život a ten král holí pak předá zase otěže jí spravedlnost. Chci dosáhnout spravedlnosti hned. Chci učinit spravedlnosti zadost právě teď a ne někdy jindy. To celé vlastně komplikuje. Spravedlnost v prostředku mi poukazuje na nějaký soud nebo na nějaké veřejné rozdělení partnerů, ať už životních, obchodních. No, takže asi tak, přátelé. Nezní to moc optimisticky, ale zřejmě to bude nakonec úleva pro tu královnu mincí. Chodí mi říct, bylo by potřeba se tomu všemu už vlastně jenom podvolit. Už by tady nechtělo nic jako vymýšlet. Podvol se tomu, co se děje. Nech ty věci, ať se teď vyvinou svou vlastní cestou, jako svým vlastním způsobem. Nech druhé teď rozhodovat. Když teď nevíš a druzí vědí, nech je udělat ty jejich kroky a tím se ty věci taky můžou vyjasnit. Nemusím to být já, kdo tu situaci vyjasní. No, my se uvidíme příští měsíc. Držím vám pěstě. Pa, pa, pa.